Emirátu je, o které jste nevěděli, je predaj karavanistických potřeb. Ten by měl být v priestoroch karaván klubu Bezinov, to je tady. Až to ten pán myslí, že by se jinde presťahoval, tak nech mi to ještě do konca zahajování a poví a já to potom vykvákám, že to je na jiné místě. Vidíte, že jsme připravili aj tak, jaké program je v tombolu a vďaka vám, mnohým, kteří jste nám do tej tomboly prispěli a za to vám patří naša obrovská vďaka, tak je ta tombola tu vystavená. My jsme už začali část lístku prodávat včera, lebo měli jsme obavy, aby to dneska nebylo.